Přátelé, Brd, Vojenské lesy a statky České republiky a Správa chráněné krajinné oblasti Brdy uspořádali v sobotu 5. listopadu již 24. ročník uzavírání Brd. Na dnes již 24. ročníku zavírání Brd. Zvlášť bych chtěl přivítat mezi námi zástupce chráněné krajinné oblasti paní Hanu Majerovou. Dobrý den. Chtěl bych přivítat pana inženýra Chytrého z Vojenských lesů Mince a spolupracovníka a spolupořadatele pana Jirku Míku z klubu Vojenské historie. Chtěl bych vám jenom připomenout vznik a historii celé této akce. V 70. letech se sešli čtyři přátelé, pan Jaroslav Štefán, pan Tonda Hofmann, pan Bartůněk a Honza Stočes, kteří teda chodili tehdy do zakázaného prostoru tady z pokuté chaty byl. Možná. Já myslím, že to byli spíš přátelé Brd a velký houbařský znalci. Tady venku byl krb, oni si sem přišli, opekli si buštíka, z placatky dali malinko rumu, nebo si udělali grob a pak se rozešli a šli teda v pohodě domů. Zaspomínali na houbařskou sezónu a šli domů. V 90. letech, kdy se nabalovalo na ty čtyři lidi dalších 5, 6, 8, 10 lidí, tak jsme se rozhodovali s panem Jaroslavem Štefanem a s dalšími přáteli, s panem Šmínou a podobně, zda teda otevřít tuto akci široké veřejnosti. Nakonec jsme na to přistoupili a udělali jsme to formou pozvánek, sezváváme další a další lidi, kteří sem do té krásné přírody s námi rádi chodí, aby se tu podružili, abyste si mezi sebou vyměnili zkušenosti ze sběru hub, který teda letos to nebylo tak nic valného, ze sběru lesních plodů, abyste se podívali po té krásné přírodě, která tady je, a abyste teda nějakým způsobem uzavřeli to letní a podzimní období a nechali ten les spát. Já proto o tom hovořím z toho důvodu, že na internetu se v poslední době objevují názory, že to je nějakým způsobem samozvaná akce několika nadšenců nebo já nevím koho, a že to děláme jako vlastní merendu pro své vlastní potěšení. Prosím vás, nebudu na tyhle ty slaboduchý myšlenky vůbec odpovídat, jenom vám to říkám proto, že teda jsou i lidi, kteří nám toto nepřejou. Možná, že jsme dneska ztratili trošku díky tomu, že příroda a Brdy jsou otevřeny široké veřejnosti, tak to ztratilo takovou ten... Ale není to v tom názvu, to není. Je to prostě naše akce, kterou děláme 25 let, a pokud teda budeme zdraví a živí, tak uspořádáme i 25. ročník příští rok. Vážení přátelé, kamarádi lesa, důvěrníci Brd, já vás zdravím u příležitosti nového roku. Ne, nezbláznil jsem se, asi někteří myslí. Ani mi nepraštila věta přes hlavu, či jsem se špatně podíval do kalendáře. A teď trošku vážně. Skutečně v tomto čase, na počátku listopadu, staří Keltové stavili svůj svátek novoroční. Jmenoval se Samhain. Staří Keltové, kteří kdysi pod Brdskou bývali, věřili, že tento čas
mohou vycházet duše zemřelých z zásadní říše, přicházet k ohňům a mluvit živými. Také v tento čas vystupovali ze skal a z hor dávná vojska a slavní vojevůci. A na její památku se zapalovali ohně a dělali ohňové průvody. Něco vám to připomíná? Není náhodou? Ano, skutečně. Dušičky jsou vlastně základem tohoto svátku. I ten novodobý Halloween patří této tradici, která vznikla vlastně z keltských svátků. A protože, jak jsem říkal, Keltové skutečně Brdy obývali. A máme tady místa, která tajemstvím a snad i sílou druidů jejich kněží do dneška obývají, tak proto jsem slavil tento svátek. Přeji vám, aby se tyto místa nacházely. Pokud na ně narazíte, mají velkou sílu. Působí jako takzvané baterky. Když se zastavíte, chvilku rozjímáte, tak skutečně mají v nich jedině skrytá energie a dokáží vás pozbudit a posílit. Já vám přeju hodně krásných v Brdách a za chviličku se opět uvidíme. Brdů vzár! Akce, teď bych poprosil Fabiana a pana Lípu, aby provedli to slavnostní uzamčení, takový ten rituál uzamčení toho lesa. Teď symbolicky zavřít Brdy a otevřít srdce. Pojď se mnou a já udělám první klíč. Prosím vás na potřetí, aby jsme se tu všichni za rok ve zdraví a rádi takhle sešli, aby jsme tu vzpomínku v sobě co nejdéle drželi. Tak na potřetí. A máme hotovo. Vítám vás u sportovních zpráv televize Fonka. Dnes jsme si pro vás připravili reportáže z volejbalu, florbalu a futsalu. V prvním domácím zápase volejbalové ligy nastoupili příbramští Kocouři proti hráčům z Ústí nad Labem. Ve třetím kole volejbalové Unik Extraligy proti sobě nastoupili týmy Příbram a volejbal Ústí nad Labem. Zpočátku se zdálo, že utkání bude mít jasný průběh. Ovšem hosté se po prvním prohraném setu nevzdali a přesvědčivým výkonem dokázali srovnat stav na 1-1. Poté však svými chybami na útoku i na příjmu pustili domácí Příbram opět do vedení a stav se opět srovnal až na konci čtvrtého setu, kdy Příbram prohospodařila slušný náskok 5 bodů a zápas rozhodla velmi napínavá koncovka, ve které domácí se štěstím dokázali urvat 3 body za vítězství 3-1 na setu. A jak zápas hodnotil trenér příbramských Kocourů? Martine, popiš dnešní utkání. Mysleli jsme si, že by to mohlo být jednoduchý, ale nakonec drama v koncovce. Tak určitě, jak jsme řekli před sezónou, ono moc lehkej soupeřů v lize není. První set jsme hráli výborně v obraně, blokovali jsme, ve druhém nám odešla trochu přihrávka a třetí a do koncovky čtvrtého setu jsme hráli perfektně, akorát jsme si mysleli, že se to dohraje samo a tam jsme si to vlastníma chybama zbytečně zdramatizovali, ale říkám, cení se první domácí vítězství za 3 body, potřebovali to kluci pro trochu pro sebevědomí a myslím, že jsme nepředvedli špatný volejbal a zase říkám, musíme na těch chybách, co děláme, ještě furt makat a aby to bylo lepší, ale jsem rád, že to je za 3 body. Dle mého názoru útočení středem by se nám i hodilo a slušilo by nám.
Určitě, tak jde o jednu... Samozřejmě, když máme přihráno. Samozřejmě, a jde o to, že středáci vlastně od Ústí skákali, když bylo přihráno naplno s tím středem, ale při naší kapacitě prostě je, aby ty středáci samozřejmě byli schopni jeden na jednoho skórovat, takže na tom určitě budeme příští týden pracovat, a aby jsme na středu si pomohli útokem. Vyzdvihl by si nějaký výkon dnešního našeho hráče, nějakého jednotlivce? Já tohle to moc nerad. Já mám svého favorita. Davida Jurečku. Já tohle to moc nerad dělám, ale Jury, kterýho jsem trochu kritizoval, že málo ubránil, takže dneska bych řekl, že odpřihrával a hrál výborně v poli a Bémik ukázal v té koncovce čtvrtého setu, kde je na hřišti kapitán a uhrál velice důležitý balony. Takže tyhle dva, ale je důležitý kolektivní výkon. Příští týden tady doma hrajeme proti Brnu od 17 hodin. Pozvi diváky. Tak určitě všichni diváci s Příbrami přijďte nám pomoct, protože Brno je kvalitní soupeř a když bude atmosféra jako dneska nebo ještě lepší, kluci budou hrozně rádi, já taky, a myslím, že můžeme slíbit, že do toho dáme všechno a uvidíte pěkný volejbal. Takže děkuju. Dámy a pánové, já to ještě jednou zopakuji. Příští týden, to je kolikátého? Ježišmarja, to je 5.11. 5.11.2016. Příbram hostí Brno. Těžký soupeř, tak proto přijďte všichni tady do haly Aquacentra od 17 hodin. Těšíme se na vás a přijďte fandit. 28. října se ve sportovní hale utkali futsalisté Legie Příbram proti Kolínu. V dalším kole futsalové ligy přivítala Legie Příbram hosty z Kolína. Zápas začal svižně, ve čtvrté minutě se ujala vedení Legie a během minuty zvýšila na 2-0. Kolín odpověděl gólem v deváté minutě a snížil na 2-1. Do konce první půle ještě Legie vstřelila dvě branky a stav byl 4-1. Po přestávce to byl opravdu brankový maraton. Po prvních čtyřech minutách druhé půlky to bylo již 7-2 pro příbramskou Legii a v tempu a gólech se pokračovalo. Nakonec zápas skončil jasnou výhrou Legie Příbram 13-6. A jak zhodnotil zápas jeden z hráčů? No, tak ten průběh byl v podstatě tak, jak jsme čekali. Kolín je sice kvalitní mužstvo, ale bylo to celou dobu pod naší taktovkou, takže my jsme spokojení a čekali jsme, že to takhle nějak bude probíhat. Jak jste na tom teď s kádrem? Máte nějaké nové hráče nebo nějaké zraněné? V podstatě jsme teďko bez zranění, takže to je pro nás určitě pozitivní. Nový hráče v podstatě každou sezonu zkoušíme začlenit do kádru nový, mladší hráče, takže teďko budeme mít dvě posily, uvidíme, co z nich bude a jestli se dostanou do základní sestavy. V neděli 30. října se konaly další zápasy příbramské florbalové ligy. My jsme byli u toho. První zápas příbramské florbalové ligy, který jsme naštívili, byl florbal Sedlčany proti brdskému Ventilu. Zápas to byl velice svižný a velice běhavý. Hned od začátku však byla vidět převaha u Sedlčan. Ti také celkově zápas vyhráli 7-1. Vyhráli jsme jednoznačně, no. Byli ostřejší, ale zvládli jsme to. No. Kdyby kluci víc nahrávali, jak jsme mohli vyhrát ještě víc, ale to je úděl. No. Každý honí body a pak takhle dopadá. No. Bylo vidět, že opravdu to byl rychlej sport, chvilku jste byli tady, chvilku tady, rychlý přesuny byly. To je častý takhle v tom zápase, nebo máte i jinou strategii třeba? To je častý, ale tady to je náš oblíbený soupeř, oni hrajou trošku ostře, my taky, takže je to vždycky nahoru dolů, no, takový rychlejší. Jak jste na tom se svým kádrem, máte tam nějaké nováčky, nebo máte stálý tým? Tak hodně jsme omladili, no hodně, tři kluky jsme omladili, někdo se nám zranil, ale... V podstatě ten základ je furt stejný. V druhém zápase se střetli FBK 2015 Příbram proti Lišákům Příbram. FBK 2015 měli na hřišti jasnou převahu a tak stříleli jeden gól za druhým. Lišákům se v zápasu nedařilo, povedlo se jim střelit jen dvě branky. Zápas nakonec skončil vysokou výhrou FBK 2015, a to 16-2. Dneska jste s převahou hráli krásným výsledkem, jak hodnotíš zápas? Tak hráli jsme dobře, myslím si, že nám to sedlo tenhle zápas a soupeř nebyl až natolik jako běhavej, takže tenhle ten styl nám vyhovuje. Jak jste na tom s kádrem? Máte stálej kádr, máte nějaké zranění nebo nějaké nováčky? No,
No tak nováček je akorát golman, který dneska chytal výborně, ale jinak máme stále tým, který už je 20letý a myslím si, že žádný nový tým už nebudeme mít. No a jak si vedete v příbramské fotbalové lize a jak typujete, že skončíte třeba? Tak bylo by fajn, kdybychom skončili jako minulý rok ve semifinále, vyhráli semifinále a doufám, že letos bychom si mohli zahrát i to finále, i když soupeři jsou docela silní a je to tady hodně vyrovnaný v této lize. A jinak teďka jsme tuším na 5. místě, nevím jak po dnešku, ale myslím si, že bychom mohli do toho 4. a 5. místa být dneska. V posledním zápase se střetli favoriti soutěže Moby Dick Příbram proti Partners Příbram. Moby Dicci začali velice svižně a protihráčům takřka nedali žádnou šanci. Nakonec Moby Dicci zvítězili vysoko 11-0. Dneska jste Panterům moc šance nedali, vyhráli jste s nulou. Jak to hodnotíš? No, zápas byl určitě fajn, Panteři jsou silný tým, hlavně to hrajou víc do těla než ostatní týmy. Hrálo se dobře, kluci dneska jsme byli běhaví, Panteři teda taky, ale myslím, že jsme tam měli pěkný kombinace a tím jsme ji vyhráli asi tím kombinačním florbalem, kdy jsme si to pěkně dávali před prázdnou bránu a tím jsme asi to zdolali. No. Příbramská florbalová liga má první zápasy za sebou, zhruba měsíc máte odehráno. Jak jste v tabulce, jak to hodnotíš vůbec? V tabulce jsme teď myslím první, nechci se mýlit, myslím, že jsme první. Dneska jsme ztratili v prvním zápase 2 body, takže nás začali dohánět Sedlčany, který myslím, že mají stejný počet bodů dneškem. Takže pořád asi držíme na skore ten stav prvního místa, ale začíná se to trochu dramatizovat na začátku a uvidíme, jak bude dál. No, příští víkend hrajeme zase, tak snad to zvládneme. Paní ředitelko, je pravdou, že koncem roku 2016 dochází k velkému stěhování v okresním archivu v Příbrami? Ano, stěhujeme už od počátku října. Původně jsme si mysleli, že za měsíc to zvládneme. Teď vypadá, že ještě budeme muset ke stěhování využít první 2 listopadové týdny a potom bychom rádi otevřeli badatelnu zase pro veřejnost. Takže bych prosila ještě všechny o trpělivost a potom samozřejmě oznámíme, kdy bude badatelna otevřena. Nicméně, i když se stěhuje v okresním archivu, tak zde se nepřestalo pracovat a stále se vymýšlí pro Příbramáky něco nového. Tak v nejbližší době bychom rádi představili našim příznivcům nové číslo sborníku Pod Brdsko. Je to 23. číslo, které tedy vyšlo přes to velké stěhování. A tady bych chtěla teda veřejně poděkovat paní magistře Jobekové Habrové, která nad tím strávila spoustu volného času, aby to redakčně připravila. Letos poprvé je spoluvydavatelem tohoto sborníku, kromě Hornického muzea, také Sedlčanské městské muzeum. A díky tomu jsme mohli obohatit tento sborník zase o další části. Například je v tomto sborníku uveřejněna studie k té v médiích často vzpomínané objevené fresky nástěnné malby v kostele svatého Martina. I barevná příloha tohoto čísla je věnována této nástěnné malbě. A jinak z obsahu Podbrdska bych ráda vyzdvihla třeba vraždu, myslím, v Žežicích. V roce 1816 je to úžasně podrobně zpracovaná sonda do života našich předků i s tím, jak se pak třeba společnost chovala k potomkům takové vražednice, která se zbavila manžela kvůli jinému. To není jenom dnešní doba, to bylo vždycky tak. Takže tenhle ten nový sborník obsahuje 20 příspěvků z regionální historie. Jeho obsah je velmi pestrý a veřejně ho představíme ve čtvrtek 10. listopadu od 17 hodin v budově Státního okresního archivu v Příbrami, kde si budete moci případně sborník už zakoupit nebo kde si budete moci zeptat na další podrobnosti autorů těchto příspěvků. Osmého října se konala vzpomínková akce Československé obce legionářské spojená s odhalením rekonstruovaných pomíčků obětem druhé světové války. Více se rozvíte v naší reportáži.
Tak tento slavnostní akt byl organizován při příležitosti odhalení rekonstruovaných pomníčků obětem posledních bojů druhé světové války v tomto regionu, to znamená region obce Blín, Buk a Slivice. Viděli jsme, že tady je krásný nový pomníček. Kolik těch pomníčků bylo a kdo se na tom vůbec podílel všechno? Takže je celkem 6 pomníčků, jedna pamětní deska. Podíleli se vlastně a díky přičinění a pomoci úřadu hejtmana Středočeského kraje, tak byla poskytnuta dotace, která vlastně umožnila zřízení těchto nebo rekonstruování těchto pomníčků. A tato dotace samozřejmě byla ještě podmíněna poskytnutím finanční spoluúčasti obce Milín. Tímto bylo možno tuto akci spustit. No a realizátorem těchto pomníčků nebo rekonstrukce těchto pomníčků byla firma Kamuno Březnice. No já v této záležitosti pracuji už víc jak 40 let, co by kronikář, a dokumenty a veškerou dějinou epizodu všech těch válečných událostí jsem shromažďoval se svými předchůdci kronikáři i s těmi, kteří ještě pamětníci žili, a bylo mi ctí, že vlastně jsem se mohl tadyhle v tom místě, kde zahynul krutě Richard Štěpán, a následně za mým domem v lesech Kojetinském, dokonce jeho synové Jiří a Vladimír, tuhle tu vzpomínku mám celý život, protože jsem prožil jako chlapec 8letý konec války a tyhle ty události v celé této trase Strakonické silnice jsme prožívali se svými rodiči. I ten nálet na Milín, i to, co se všechno dílo potom v těch posledních hodinách konce války. Den státního svátku 28. října se za velkého zájmu občanů uskutečnilo slavnostní vysvěcení obnovené kapličky svatého Jana u nemocnice v Příbrami 1. Více se dozvíte v naší reportáži. Opravdu srdečně vítáme vás. Takže dámy a pánové, milí Příbramáci, protože mám šílenou trému a skoro bych se rozbrečela, tak vám chci říct, že se kdysi zpívávalo. Radujte se, Příbramáci, neseme vám buchty v ranci. Neseme je, neseme, až se celý třeseme. Náš spolek vám sice buchty nenese, ale nicméně máme pro vás radostnou zprávu, že kaplička na svatém Janu v těsném sousedství nemocnice je k 8. výročí města opravená. Vítáme vás na svěcení. Bože, ty jsi pramen veškeré milosti a svatosti. Shlédni ve své dobrotě na ty, kdo budou uctívat tuto kapličku svatého Jana. A dej, ať zakoušejí, že se za ně přimlouvá ten, který patří mezi Kristovi přátele a spoludědice. Vynikající svědky života podle Evangelia a naše orodovníky u tebe. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Amen. Protože já jsem jako občan se snažila, aby ta kaplička byla opravena, aby mi město v tom pomohlo, ale narážela jsem jako občan na nezájem. Takže jsem navštívila pana magistra Šmita, který byl tak laskav, že mě pomohl
tím, že teda oslovil památkový úřad, protože já jsem chtěla, aby ta kaplička byla uznána jako památkový objekt. Oni nám odepsali, že to jako na památkový objekt nepřipadá úvahu, nicméně nám kapličku uznali jako významný místní církevní objekt. No jinak teda my jsme si tady jako děti hráli. Takže my tady jsme to znali, jak to tady vypadalo. Já jsem sem po letech přišla se podívat a když jsem zjistila tu hruzu, jak kaplička je prostě zarostlá ve stromy a jak prostě nemocnice, nebo nevím teda, kdo teda tady tu kapličku vlastně nám jakoby ohradil, takže kaplička je ohražená, tak jsem si řekla, že to takhle není možné a že zkusím s tím něco udělat. Takže jsem začala, pak jsme teda před 2 lety založili spolek a už s tím spolkem musela radnice jednat. Nicméně první ta dotace byla, že jsem zašla na životní prostředí, kde nám dali malou dotaci, 15 000, abychom tady upravili okolí. A další rok jsme teda požádali v rámci teda těch 800 let výročí města, tak byli ochotní nám dát na to 80 000 dotaci. Nicméně polovina městského zastupitelstva se prý proti tomu stavěla, takže nebyli k tomu příznivě nakloněni. Jedině pan místostarosta se za nás bral a snažil se prostě nám pomoct. Dokonce jsem šla jako občan na zastupitelstvo, když měli teda teďko... V pondělí měli, myslím, shromáždění, šla jsem tam jako za spolek je pozvat na to křtění té kapličky nebo na svěcení kapličky. Dostala jsem se na řadu v 10 hodin a připadala jsem si tam jako hasič v tom filmu Hoří má panenko, který čeká na ocenění. Jaký bude další osud té kapličky? Viděli jsme, že ještě tam chybí soška. Jak to bude pokračovat dál? Jak to plánujete? No, paní magistra Smolová mi teďko říkala, že našla v archivech, že údajně kaplička měla být zrušena v roce 54. Asi ji teda nezbourali, když tady ta kaplička stojí, ale že tu sošku prý si vzala nějaká příbramačka do uschování, takže se pokusíme tu příbramačku oslovit a tu sošku získat. Dnes také na této slavnosti by se dalo říct, jste byla oceněna, dostala jste kytky, děkovali vám tady někteří občané. Jak to vnímáte? No víte, já jsem hlavně ráda, že jsem dosáhla toho, že ta kaplička je, protože jsem si říkala, že by po nás něco mělo zůstat. A když teda já jsem dvakrát vlastně skoro přišla o život, jednou po operaci očí jsem spadla ze schodu a nezabila jsem se. A teď po druhý, po té operaci žaludku jsem zase už se trošičku z toho ze všeho vylízala, tak si říkám, že ten bambíček asi chtěl. Já si myslím, že něco nahoře být musí, takže chtěla by ta kaplička prostě byla, aby to bylo pro občany, aby zase se tady utvořila jakási oáza, ne aby sem chodili jenom pejskaři, ale aby tady třeba lidi mohli třeba i sem chodit a plánujeme, že bychom tu třeba dělali nějaké slavnosti na výročí toho Jana Nepomuckého. Pane faráři, vy jste dnes posvětil tady kapličku svatého Jana. Jak hodnotíte úsilí paní doktorky a všech, kteří se podíleli na tom, že se znovu otevřela nebo obnovila? Velice pozitivně, víte, je to ten pán, který mě sem dovezl, říká, já mám takový jaksi dojem, že to by mělo být místo takového smíření, pokoje, klidu. Přesně tak, je to navíc vedle nemocnice, kde je dost bolesti, přeci jako vždycky, a tak mě to vytváří právě takové spojení určité. Byl bych rád, kdyby sem příbramští chodili a dokázali se právě zamyslet. A vytvářet pokoj v sobě, pak ho mohou vytvářet kolem sebe. Jak hodnotíte úsilí paní doktorky a všech, kteří se podíleli na znovu obnovení této památky? Já myslím, že paní doktorka i všichni ostatní v této době cokoliv udělají pro to, abychom si uvědomili, že život není jenom tělesný, ale i duchovní a že všechny sakrální stavby, které jsou vlastně k tomu, aby nám pomáhali k našemu zduchovnění, abychom si uvědomovali, proč tady na tom světě jsme. Ve čtvrtek 27. října roku 2016 si Příbramané připomněli už 98. výročí od vzniku Československé republiky.
snažíme se vypátrat co nejvíce informací o našich spoluobčanech, kteří v první světové válce bojovali, ať už teda v uniformách rakousko-uherské armády, anebo ti, kteří se dali na stranu spojenců a bojovali v řadách československých legií. No a v současné době připravujeme v rámci Hornického muzea Příbram publikaci, která bude monitorovat právě tyto skutečnosti, to znamená jednotlivá místa příbramského regionu, samozřejmě včetně města Příbramy, a to, kde kdo bojoval, v jaké jednotce, a zároveň tam budou i záznamy o jejich vojenských úspěších, ale samozřejmě i údaj o tom, pokud někdo z nich padl. Máme zjištěno, že z celého příbramského regionu bojovalo na frontách první světové války několik tisíc vojáků. Není to asi nic překvapujícího, protože když zavítáme do jakékoliv malé vesničky, tak zpravidla zde narazíme na pomník, kde jsou uvedena jména. No a konkrétně s Příbrami padlo podle některých materiálů 260 mužů z Březových hor. Zde stojíme před pomníkem od akademického sochaře Václava Šáry. Se již nikdy nevrátilo 134 vojáků. No a k tomu musíme samozřejmě připočítat i ty, kteří bojovali v těch vzpomínaných legiích. Víme, že minimálně 20 příbramáků padlo v uniformách československých legií, ať už teda v Rusku, ve Francii nebo v Itálii. Jejich památka by neměla být zapomenuta, a proto jsem velice rád, že se město snaží to připomínat v rámci pietního aktu a zároveň naše muzeum i v té vzpomínané publikaci, kterou chystáme. Pietní akce konal v parku U zámečku i na náměstí na Březových horách. Na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka v Příbrami je již kašna z koulí zazimována. To nám ale nebrání v dalším rozhovoru U koule, kam jsem si tentokrát pozval předsedu kontrolního výboru a zastupitele města Juraje Molnára. Juraj, dnes jsme měli kontrolní výbor, co jste na něm probírali? Dobrý den, kontrolní výbor se sešel opět po týdnu, protože minulý týden bohužel z důvodu nemoci našeho koordinátora se jednání muselo přesunout na tento týden. Sešli jsme se, byli jsme usnášeníschopní a vlastně ve výboru jsme se zaobírali plánem činnosti kontrolního výboru na první pololetí na rok 2017, který chceme na příštím zastupitelstvu předložit zastupitelstvu ke schválení. Ty jako předseda, jak hodnotíš činnost kontrolního výboru tady na městě Příbram? Kontrolní výbor si myslím, že plní svou funkci, která vyplývá i ze zákona. Plníme ty usnesení, které jsou dány zastupitelstvem, a co se týká docházky členů nebo omluvování členů, protože samozřejmě nemusí to vždycky každému vyjít, tak členové si plní svoje povinnosti, takže zatím s tím určitě nemám žádný problém. Pojďme od kontrolního výboru, přejdeme plynule k rekonstrukcím a plánuje se velká rekonstrukce akvaparku. Jaký ty na to máš názor? Co se týká rekonstrukce akvaparku, tak bylo takové předjednání ohledně studie provedení rekonstrukce teď minulou sobotu na radnici za účasti zastupitelů. Byli všichni pozvaní, myslím, že bylo nás tam nakonec 12. Projekt nám představoval vlastně tu studii, byli tam dva architekti, jeden z nich byl třeba i ten, který prováděl návrh výstavby akvaparku v Česlicích, takže opravdu renovovaní lidi. Trvání jednalo celkem dlouho, řeknu asi 3,5 hodiny, probírali se tam veškerá témata od plánu vlastně provedení té studie přes projekt a samozřejmě se tam hlavně pracovalo i s názory občanů, protože provádělo se dotazníkové šetření tady v Příbrami během letních měsíců. Došlo celkem, jestli se nepletu, přes 1300 odpovědí od občanů, za co samozřejmě vedení radnice musí být rádo. Bylo to velmi hodnoceno kladně, co se týká rekonstrukce, a myslím si, že i ta samotná stavba tu rekonstrukci potřebuje. Můj názor v závěru toho 3,5 hodinového jednání určitě je, že bych rekonstrukci podpořil. Samozřejmě otázka je ještě potom provedení samotného projektu. No a pak samozřejmě finančních částek, protože to jsou vlastně další body k jednání do toho příští dnu u nás zastupitelstvu a budeme se určitě o tom bavit velmi vážně. Juraj, podle té studie si většina těch příbramáků přeje, aby rekonstrukce proběhla najednou, což bude asi znamenat, že bude rok zavřený bazén, což negativně ovlivní plavce, potápěče a všechny ty, kteří ten bazén využívají pro sport nebo pro výkonnostní sport. Jak by mělo by město nějak kompenzovat těm plavcům něco?
Tak můj názor je samozřejmě taky ten, že když už se jednou do něčeho kopne, tak ať se provede teda celková rekonstrukce, což samozřejmě zabere nějaký čas, plánuje se opravdu ten rok, že by celý akvapark byl uzavřený. A co se týká vlastně spolku klubů, které využívají toto zázemí akvaparku, tak je to otázka možná dotačního řízení zrovna na to období, které provede provádění té rekonstrukce, to znamená vyhlásit dotační řízení i záměr vlastně jak, nějakým způsobem vyjít vstříc těmto spolkům a organizacím. Já bych určitě ten návrh podpořil, protože zase chceme, aby ty spolky fungovaly, třeba i ten plavecký klub a další oddíly, které tam jsou, chceme, aby reprezentovali město, takže je to asi otázka prostě toho jednání, ale já bych byl určitě pro. Poslední zastupitelstvo skončilo takovou menší hádkou na konci, hodně se o tom mluví na sociálních sítích a i v médiích. Jaký ty máš názor na to, jak skončilo to zastupitelstvo? Tak řeknu, konec toho zastupitelstva byl pro mě hodně nečekaný. Myslím si, že to bylo nedůstojné, protože přece jenom jsme představitelé, které volili občané města Příbrami, a abychom se, jak si přijme přenosu, hádali takovýmhle způsobem, jaký tam byl předveden, myslím si, že to není důstojný. Aktéři výměny těchto názorů si myslím, že toto si mohli nechat klidně do jiných médií nebo vyříkat si to někde na jiném fóru, ale na zastupitelstvo tohle to nepatří. Stanice technické kontroly Obecnická a Sokom Příbram nabízí technickou prohlídku osobních vozů. V tomto areálu vám zajistí i změření emisí vašeho vozidla, potřebné k pravidelné technické prohlídce. Pokud nemáte čas a potřebujete technickou kontrolu, je možný odvoz zákazníka po Příbrami zdarma. Na stanici technické kontroly Obecnické se nečeká a můžete sem přijet i bez objednání. Pracovní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. V sobotu a v neděli je zde zavřeno. V areálu STK Obecnická je Autoberger Příbram, který je součástí Božkár servis sítě a nabízí prodej a servis osobních vozidel Volkswagen a Seat. Veškeré bližší informace získají zájemci na webových stránkách www.asocom.cz. Krásná letní kolekce riflového sortimentu, trička, halenky, kalhoty, kabelky, tašky, pásky, čepice nebo šortky. To je obchod Pepe Jeans, který sídlí v Příbrami v Hrabákově ulici naproti průmyslové škole. Kvalitní oblečení pro ženy i muže a nyní i s nabídkou spodního prádla značky Calvin Klein. Otevřeno tady mají od pondělí do pátku od 10 do 18 a v sobotu od 10 do 12 hodin. A pro všechny zákazníky velký letní bonus, sleva 25% na všechno zboží. Pepe Jeans v Hrabákově ulici v Příbrami, to je kvalita, krása a radost při každém nákupu. Střední zdravotnická škola by chtěla ve školním roce 2017 až 2018 otevřít nový studijní obor nutriční asistent. Prostory pro výuku tohoto oboru byly slavnostně zpřístupněny, a to v úterý 1. listopadu roku 2016.
Nápad otevřít obory výživové, které by produkovaly odborníky skutečně na zdravý životní styl, na to, co člověk má jíst, aby svému zdraví tělesnému i psychickému prospíval, se rodil víceméně postupně. Ono to bylo v úvodu naznačeno a nakonec shodou s paní vedoucí odboru školství krajského úřadu magistrou Šmídovou jsme se shodli na tom, že vlastně ty výživové odborníky ve Středočeském kraji nemáme a že by bylo vhodné, aby byly na zdravotnické škole vzdělávání z mnoha důvodů. První důvod je, že je to obor zdravotnický, 53-kový takzvaně, a druhý důvod je, že zdravotnická škola v Příbrami má velikou tradici a měla by se i nadále rozvíjet. A to byl vlastně ten prvotní impuls, proč se začalo uvažovat o tom, že se budou na naší škole vzdělávat odborníci v oblasti nutriční, takzvané výživové. Ta myšlenka vznikla v loňském roce díky tomu, že pan ředitel chtěl rozšířit nabídku oborů, které vzdělávají na této škole. A protože s myšlenkou sociální činnosti, která už se učí na dalších školách v okolí, jsme nemohli souhlasit už vzhledem k dlouhodobému záměru, tak jsme hledali jiný obor, který nemáme ve Středočeském kraji, nebo který je málo početný, a přišli jsme právě na nutričního terapeuta, že vlastně ve Středočeském kraji se nevzdělává. Vnímám velkou poptávku od jak starších lidí, tak i od klientů, kteří pečují o své nemocné a bohužel mnohdy si neumí si poradit s tím, jakým způsobem správně přistoupit k výživě svého nemocného. A tato péče prostě tady chybí a ta odborná pomoc je prostě nezbytně nutná, takže jedině dobře, že tady budeme mít takovýto obor a takto vystudované absolventy. Jsem velice rád, že zdravotnická škola rozšiřuje nabídku oborů, slyší na výzvy z trhu práce. Myslím si, že tento obor je velice perspektivní a jsem moc rád, že se pustila do akreditace a přípravy otevření tohoto nového oboru. Mnoho diváků slyšelo o takzvané dermatoestetice. O tom, co to vůbec je, jsme si povídali s prvotřídním chirurgem a bývalým primářem doktorem Vladimírem Dandou. Pane doktore, mnoho žen trápí vrásky na čele. Jakým estetickým zákrokem můžete pomoct? Na čele v podstatě se aplikuje botulotoxin. Botulotoxin je vlastně takový preparát, který uvolňuje svaly. A když povolí svaly, tak zároveň se i vyhladí vrásky. Je to stejný princip. Ukážu, když ta vráska je méně hluboká, já povolím sval, vráska se vyrovná. Pokud je vráska hlubší, tak já povolím sval a vráska se vytáhne jenom částečně. To znamená, že já potom ještě musím dodat znova botulotoxin, aby se ta vráska povolila buď úplně, a pokud se nepovolí, tak v tom případě je třeba ještě aplikovat například výplň nebo další věc, jako jsou mezoněti. To je, chtěl bych ukázat, botulotoxin se v podstatě aplikuje na horní polovinu obličeje. Vidíte tady, jo, dá se aplikovat kolem očí na vějířky, potom tady na mračivku, na čelo, na vrásky na čele, a také se dá aplikovat, ale i dole na bradu. Výjimečně se malé dávky aplikují pod oči. Tam je ještě zajímavá věc, přibližně 10% žen je na botulotoxin rezistentní, to znamená, že u nich právě musí nastoupit jiná metoda, buď aplikace výplní, nebo aplikace mezonití. To je jedna věc. Potom další věc, jsou dva typy žen. U jedněch vlastně při té aplikaci botulotoxinu se doba interval zdelšuje, to znamená, že původně třeba je optimální tak 4 až 6 měsíců, tak ty ženy vlastně jim ten botulotoxin, ta aplikace vydrží třeba až rok, a druhá polovina, které teda druhá část žen, která je naštěstí minimální, tak u nich se naopak ty intervaly zkracují. Takže díky bohu, že ten interval se prodlužuje u těch prvních žen. Tam je asi ze 70% dobrý efekt. Měl byste ještě ženám vysvětlit, co je to pojem rezistentní? Rezistentní znamená, že oni na ten botulotoxin vůbec nereagují.
Jo? Já vždycky jim říkám, že by mohli jíst normálně jedovaté klobásy, že by jim to nic neudělalo. Zmínil jste dolní polovinu obličeje, jak to vypadá? Dolní polovina obličeje, vlastně tam se aplikují hlavně výplně. Výplň je vlastně výplně zasíťovanou kyselinou hyaluronovou. To znamená, ta zasíťovaná kyselina hyaluronová je hustší a lépe nasává vodu. To znamená, po té aplikaci vlastně ta vrázka, která tam je, se jakoby zdvihne, vytlačí a vymizí. Částečně, nikdy ne úplně. Jo? Většinou se aplikuje na zlabiální rýhy, na bradu, potom se dají zdvihnout koutky úst, dělá se kontura rtu, některé ženy chtějí i nepatrně zvětšit rty, tak se aplikuje i do rtu například. A to je v podstatě takové to gro. Některé ženy trápí takzvaná dvojitá brada. Na dvojitou bradu a na ostatní tukové polštáře je právě výhodná lipolýza. Při lipolýze se aplikuje pod kůži do tukových buněk takzvaný fosfatidylcholin, který ty tukové buňky rozpouští a vzniklý rozpustný tuk se vlastně vylučuje z organismu přes játra. Dochází k tomu, že dochází ke zmenšení toho objemu a v podstatě ale nedochází většinou k velkému úbytku váhy, aby si ženy nemyslely, že se jim napíchá fosfatidylcholin a že zhubnou 5 kilo. Ne, tam dochází jenom prostě ke zmenšení objemu. Je to ideální třeba na podbradky, na tváře, potom na takzvaná madla lásky, že jo? To je na bocích, na břicho, na břišní tuk, na stehna vnitřní části, i dole kolem kotníku. Prostě ta, jak bych to řekl, ta možnost té lipolýzy je na velké části těla. A co vypnutí tváře celkové? No, na celkové vypnutí tváře se právě v současné době používají nejvíc takzvané mezonitě. Mezonitě jsou v podstatě vlákna polydioxanu, což je vlastně uměle vyrobený syntetický materiál, který se v organismu postupně rozpadá a vlastně dráždí tkáň k tomu, aby se vytvářel kolagen. Ukážu na snímku. Tady je vidět původní kůže. Všimněte si, jak je zdevastovaná a je tady málo cév. Jo? Po aplikaci té mezonití dojde ke zvýšenému prokrvení té kůže, to je tady vidět. Dojde také ke zvýšené tvorbě kolagenu a všimněte si, a protože ta kůže je dobře prokrvená, tak dochází i k regeneraci těch povrchních buněk. Takže ta kůže je potom krásně hladká, projasněná a je velmi kvalitní. To ženy poznají po té aplikaci těch mezonití. Když si sáhnou na ten tvář, tak zjistí najednou, že ta tvář má úplně jinou kvalitu. Tadyhle je potom podrobnější ještě jednou ten princip, že tady vidíme kůži, jak je varhánkovitá před aplikací mezonití. Tady se zavádí mezonitě, vidíte, jo, jsou to taková vlákna. Potom je vidět, jak to vlastně pod tou kůží, ta část, to podkoží je drážděné těmi nitěmi a začíná se vytvářet kolagen, to jsou ty válečky. A všimněte si konečný efekt, zůstává kolagen, což je velmi výborné pro tu stavbu kůže. A všimněte si, jak ta kůže je krásně vypnutá. Jo? Už není taková varhánkovitá, ale je krásně vypnutá. Já se vás zeptám, jaké věkové kategorie k vám chodí žen? Na mezonitě nebo vůbec? Vůbec na... Já bych to řekl takhle. Nejmladší ženu, kterou jsem tam měl na botulotoxin, bylo jí 21 let. Já jsem se jako divil, proč ke mně jde, jenomže potom, když se odlíčila, tak bylo vidět, že má na čele hluboké vrásky a ona mi říkala, že jsou prostě dědičné. Takže to byla nejmladší žena. Nejstarší žena na mezonitě, to bylo 70. Ale po aplikaci se jí hrozně zkvalitnila také kůže, že na těch tvářích, tak byla velmi spokojená. Jinak takový ten střed jsou hlavně ženy kolem 40 let a muži také kolem 40 až 50 let. Ty jsi mě překvapil, i muži si dělají takovéto aplikace? Dělají. Dělají většinou, pokud si pořídí mladší manželku, a nebo prostě pro sebou spokojení.
To bych řekl, že totiž základní princip mezonití, nebo hlavně u mezonití, je v tom, že ty ženy vypadají svěží, jako v podstatě se jim nemění obličej, vypadají velmi svěží, neunaveně a vzroste jim hodně sebevědomí. Dám takový jenom příklad, měl jsem tam ženu, které bylo 38 let, když jsem jí jako udělal tu aplikaci, tak ona jako se tak koukla do zrcadla tímhle způsobem, takhle se podívala, říkala, nic moc. A teď takhle se dívala dolů a najednou zajásala a povídá, pane bože, on mi ten obličej drží, už mi nevisí. A nadšená přišla za měsíc, k další jenom ke kontrolní aplikaci. A spousta těch žen říká, že známí si toho skoro nevšimnou, jenom jim prostě říkají, že vypadají najednou svěžně, neunaveně. A je na nich vidět, že jim hrozně vzroste sebevědomí. Měl jsem tam ženu kolem 60 let, ta potom měsíci přišla úplně v jiných šatech, v mini a úplně byla naprosto změněna. Jako vyloženě z ní sálalo sebevědomí. Pane doktore, tyto metody jste většinou používal v Praze. Je možné tuto službu přiblížit nějak příbramským ženám? V Praze já v podstatě pracuji na Body and Face Clinic a potom ještě dojíždím do Lovosic na Neoklinik. A protože se mě tady známé v Příbrami ptali, proč to také nezavádím v Příbrami, tak jsem se rozhodl, že udělám radost i příbramským ženám a otevřel bych tady ambulanci, kde bych tyto metody aplikoval také. Dámy, slečny, dívky, zůstala vám po zimě kila navíc. Máme pro vás tip, jak se svým tělem správně zacvičit. Lucie, o vás se ví, že sportujete velmi aktivně, si udržujete úžasnou postavu i po dítěti. Řekněte, jakým způsobem omezujete se v jídle nebo v pití? Já si myslím, že třeba mít všeho s mírou. Já hlavně hodně spím, ale docela i hodně jím, ale docela i myslím na to, že prostě v tomhle věku, když už člověk trošku stárne, tak už není všechno úplně zadarmo. Samozřejmě hodně sportuju, ale také občas docházím na procedury, které postavu vyladí a vylepší. Tak chodím sem do ProLine Body. Ano, vy jste tváří vlastně už od počátku tohoto studia. Řekněte, co můžete konkrétně doporučit, co funguje? Tak skvělý je Byline, kryolipolíza, také vakupres na celulitidu, strašně skvěle působí a K2 hiking, to je takový trošku spojení i s tou fyzickou námahou, tak tohle všechno bych doporučila kombinaci. Přijde klientka, která nám řekne, co jí trápí a my se zaměříme na postavu. Uděláme analýzu zdarma, zvážíme, změříme a probereme, co je pro ní výhodný. A můžeme spojit s jídelníčkem a s jakýmkoliv poradenstvím. Non-stop Sport Bar Ticket v Křižáku, 7 velkoplošných obrazovek, O2 TV program, klimatizované prostředí, pivo Staropramen a Kozel 11. Non-stop nabídka jídel, jako je smažák nebo pečené vepřové koleno. Každý první víkend v měsíci ve Sport Baru Ticket v Křižáku hraje Oldies, ale střídají se tady i různé kapely. V blízké době zde bude i pořad Na stojáka s Lukášem Pavláskem a Ester Kočičkovou. Sport Bar Ticket v Křižáku je zčásti nekuřácký a přístupný hostům v jakékoliv denní nebo noční době.
Nová oáza relaxu, zábavy, dobrého jídla, fitness a zdravého životního stylu a stylových obchůdků je v centru Příbrami. Najdete ji v zrekonstruované pasáži butiku Jana v Pražské ulici. Vejdete sem buď přímo z pěší zóny a zamíříte do prvního patra, a nebo zdobenou kovovou branou z jiráskových sadů. Typická italská atmosféra na vás dýchne například v obchodě Gugusto. Najdete zde italské potraviny, těstoviny sušené, ale i čerstvé, uzeniny, sýry, oleje, octy, lihoviny grappa, likéry limoncino, vína i výbornou italskou kávu. Otevírací doba pondělí pátek od 9.30 do 17 hodin a v sobotu od 9 do 12 hodin. Ve vedlejším butiku Romance zase na vás dýchne francouzská Provence a vintage styl. Romance je originální obchod s bytovými dekoracemi, doplňky, dárkovými předměty a drobným stylovým nábytkem. Prostě vše pro krásný a útulný domov a vše krásné na obdarování vašich blízkých. Pondělí pátek od 9 do 17 hodin a otevřeno je i v sobotu od 9 do 12. A nově zde najdete také obchod s bižutérií Bella Mark Prenny. Obchod je specializovaný na bižutérii, hodinky, stříbrné šperky. Najdete zde širokou škálu dárků pro všechny věkové kategorie. Otevřeno od pondělí do pátku od 9 do 17 hodin. Posedět s přáteli pak můžete u lahvinky, třeba bílého chardonnay, v kryté zahradní restauraci. Ta se nachází uprostřed pasáže. Denní nabídka hotových jídel, salátů a sladkých zákusků vám udělá příjemnou tečku za uskutečněnými nákupy ve stylových obchůdcích pasáže butiku Jana a nebo ve studiu Promine Body. Těšíme se na vaši návštěvu. Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti. Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli a nebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová a nebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz. Thank you.